Pan Odvárka je tady, když jste zvolený, tak je to dobrý. Tady tohle je dobrý, nejvíc na pohodu to má Milan, to psal Chovanec. Prosím, přijďte ve dnech 21 a 22 k volbám. Byly 20 a 21, takže ten se spletl v datu. Slavnostní otevření veřejných WC, kdo by to nedal. Hudba, tanec, malé občerstvení, případně vyzkoušení sociálního zařízení zdarma. Bezva. Naše nová kapela. No? Tohle je dobrý. Žádá majitele hodin s kukačkou, pokud jí musí poslouchat celý den už 25 let, aby jí na noc umlčel. Neděkuji, nemám zač, pokud platí domovní řád. A tady je napsáno, jelikož jste hroznej kretén a mě dělá velkou radost vám znepříjemňovat život, na vaši žádost o utišení kukaček budu reagovat koupí dalších kukaček, které budou ještě hlasitější. Dál. Hledá se peřina. V sobotu nám z okna spadla velká peřina a už jsme ji nenašli. Pokud jste ji viděli nebo ji máte doma, moc prosíme o navrácení. To ten nepřikrytej tohle hledat nebude. Pěkné křtiny, krásná svatba, důstojný pohřeb. Proč nejít právě sem? Více informací na nástěnce u vchodu do kostela. Konec, to by nám stačilo.